prosím klobouk kouzelníka Pokustona a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstáváme, cvičíme. Chrám bílejch slonů uprostřed džungle. No to je 10. div světa. No tak, vstávej, nezaspi tu krásu. Bobku, tolik slonů přece už v životě neuvidíš. No, podívej, a jsou pryč. Slony jsme viděli už v Africe. Já jdu zase spát, jenomže teď jsme v Indii. A toto jsou sloni indičtí. Bobe, přestaň žasnout a řiď, nebo si natloučeme choboty. Vlastně čumáky. Bobku, proč nemáme padáky? A na hlavě přilbu, viď? Nebo aspoň turban, jako támhle ten dědouš. Nech toho, co mě zvedáš, Bobku? Jak to já? Koukni se pořádně. Co pak já mám chobot? Pro krinda, pána, Jelemináčku. Haló, pomoc, pomožte nám. Co pak hledáte v naší džungli? Zábavu nebo poučení? Chci vědět, proč k nám přiletěli. No, já nevím, v tomhle houští, víte, zábavu a poučení, to my hledáme spíš třeba v biografu, dědoušku. Kdo je u tebe dědoušek, ty drzí králíku? Zachraňte nás! V tomhle houští každý ví, jak se má chovat ke staršímu. Ano, moudrý Kétane, jak je velký, takovej je to dobrák, ale nesmíš ho rozčílit. Zuřící bouře, to snad ne? Tak, takhle nevyvádí ani stádo z divočelých slonů. Tak, lidičky, do práce. No, ten slon se nám bude hodit. Heleďte, trošku ho oprášíme, anebo přestříkáme na bílo. No, dědu beru taky. Koho to tu chtějí stříkat na bílo? Jen klid, slone, my si to s nima taky vyřídíme. Helejte, dědo, vy si v tom filmu zahrajete žebráka a tahle krásná slečna vám hodí almužnu. No a mně se vyklá kramflíček, ať mi to někdo spraví. A dost. Běžte napřed a svolejte lesní družinu. S radostí, moudrý Kétane. Nežeň se tak, počkej na nás. No, chtěli žebráka, budou ho mít. To jsem tedy zvědavá, kam nás tenhle dědula zavede. Já jenom doufám, že tam nebudou komáři. Haló, vstávejte, moudrý Kétan mě posílá. Proč budíš zrovna tohodle? No, tak děti, alou, z pelíšku, ukažte zuby a dělejte pořádný bengál. Jak se sluší na bengálské tygry. Bude strašeníčko. Počkejte, teď se zasmějete. Že by tygři měli smysl pro humor? No teda. Chrams, chrams. Už, to jsem se vylekal. Pomoc, tygři lidožrouti! Přidej, ty tlustá obludo, no, milé rád, ty drzí cvrčku. Hej, vstávej, starý brachu, kdo mě ruší z lázně, ale klid džungle ruší drzí vetřelci. Hade, prosím o jednu předváděcí jízdu. Kam je ten slon odnáší? Myslím si, že k chrámu bílých slonů čeká je poučný výlet. Správně, chlapče. Pro ně bude poučný a pro nás zábavný. Pomoc, já se topím! Rejžo, klid, všechno točím. Já pořád všechno točím. Dost, já už nemůžu. No to není spravedlivý. Ale co pak? My chceme taky na tobogán. Já bych jim to nezáviděl. Tohle, ti šimpanzi jsou drzí jak opice. Okamžitě opuste náš automobil a zpátky na stromy. Hele, tak
To je poprvé, co mě někdo poslech. Neposlech, došla jim šťáva. Tak tohle je konec. Z téhle džungle se už nikdy domů nedostaneme. Ale já všechno natočila, šéfe, všecičko. To bude poučný film, slečinko. Můj život je v cárech, jako tenhle film. Klid, mladý muži, všechno dáme do pořádku. Čirou náhodou tu mám kanistr benzínu. No to je super. Díky, moudrý starče. To jsem teda zvědavej, jak mu to dlouho vydrží. Myslíš, jako ten benzín? Ale pak, to slušný chování. Nashledanou, mládenci. A přijďte zas někdy. Budete vítáni. Slyšíš, Bobe? Slyším, Bobku. Kétan je laskavý. A Bobek je ospalý. Aha, tak dobrou noc, Bobku. Dobrou, Bobe.